Před kamerou klubové televize Martin Hanzl. Martine, nemůžu začít první otázku jinak než na váš originální gól, takzvaný Michigan. Kdy vás napadlo takhle zakončit? Tak tam kluci skvěle napadali, vlastně karabina mi to hodil za bránu a já jsem měl, až nechápu, jak moc času mi dali, takže tam byl, proběhl mi to hlavou, zkusil jsem to. Tam jde hlavně o to, jestli se vám to nalepí na tu hokejku nebo ne, takže jsem to zkusil a vyšlo to. Sice mi to teda v té finální fázi mi to sjelo z té čepele, ale naštěstí ten golman koukal pejnám, takže i tak to vyšlo. Zkoušíte to třeba na tréninku? Trenér na tiskové konferenci prozradil, že teda byl sám překvapený z vašeho originálního gólu, ale jestli třeba sám si něco takového trénujete? Až řekl pravdu, tak vůbec. Jako vím, že si to takhle zvládnu dát na tu hokejku, ale v tom zápase to moc krát nevyužijete. Vlastně tam jediné, co je, že mi dali tolik prostorů, že jsem měl čas to zkusit. No. Shodneme se, že výhru už jste potřebovali jako sůl? No, to se shodneme určitě. Vy jste si připsal dneska i asistenci a celkově se daří vašemu útoku. Byl vidět už v zápase s Olomoucí, souhlasíte? Určitě. A i vlastně ten zápas předtím ve Zlíně. Vlastně takhle hrajeme spolu třetí zápas a myslím, že hrajeme výborně. No. Nemám co bych vytknul. Takže byste zhodnotil, že ta lajna vám lepí? Určitě. Tak je tam od čeho něco. Kluci, Martin Beránek, vynikající po fyzické stránce. Karabina, výborný bruslař. Já jim tam umím rozhodit i puky, takže si to sedlo a zatím jako musím říct, že hrajeme výborně. Ve čtvrtek vás čekají Pardubice, po dnešní výhře se vám tam určitě pojede asi lépe. Určitě, ale samozřejmě výhra super, ale musíme to hodit za hlavu. Důležitý bude potvrdit tu výhru právě v Pardubicích a nic, bude se začínat 0-0, jako je úplně jedno, jak jste hráli ten zápas předtím, ale musíme navázat na to, co nám dneska fungovalo a zvládnout tam ten zápas. Dobře, děkuju, ať se daří.